Do obory jelenů lesních v hradeckých městských lesích přicestovali dva noví obyvatelé. Laně jelena lesního lesníci přivezli ze soukromé obory. Obora jelenů tak postupně ožívá, momentálně čítá 5 kusů. Jsou 4 laně, 1 jelen. Předpokládáme, že ty 2 laně, které jsme přivezli někdy na konci roku, by měly mít kolouchy, takže uvidíme, jak se nám bude dařit. Tyhle ty 2 laně, které jsme přivezli dneska, tak ty by měly být vlastně úplně jsou z jiného chovu, takže by tenhle ten jelen, který je z Rumunska, tak by měl být úplně ideální partner pro tyhle ty 2 holky. Transport laní proběhl bez větších problémů. Oborku s jeleny lesními najdete na kraji městských lesů, kousek od hájovny Bažantnice vedle Hodišovic. Jedná se o jelena lesního, což je náš, řekněme, český původní druh, pokud použijeme ten výraz. Ale bohužel na území městských lesů se tento druh nevyskytuje. V dnešní době využívá spíše jeho vyšších poloh, takže ho najdeme častěji na horách. Laně se musí v novém prostředí postupně adaptovat a také si na přítomnost lidí zvyknou tak, aby je návštěvníci městských lesů mohli pozorovat. Já doufám, že se to těmahle dvouma laněma výrazně zlepší, protože jsou dovezeny úplně z jiného prostředí. Ty de facto jsou zvyklí na lidi, jejich rodiče vlastně jsou krmený rohlí. Berou si je z ruky od těch návštěvníků, takže já doufám, že se to výrazně zlepší. Ti šťastnější už ale měli možnost laně vidět. No, dnes jsem viděla 2 laně, ale jelena jsem neviděla. A laně se ti líbily? Líbily se mě laně. Jelen je symbolem majestátnosti ve většině evropských zemí a stejně je tomu i v České republice. Vidět ho ve volné přírodě je ale málo pravděpodobné.